Milí posluchači, vítejte u dalšího dílu podcastu Problém prvního hráče. Já jsem Ondra, ve studiu tady se mnou sedí David, ahoj. Já vás zdravím. A Petr. Čau, Dnešní díl bude o malých hrách. Budeme se bavit hlavně o tom, co si s sebou vzít na dovolenou, na výlety, blíží se prázdniny. A tak jsem si říkal, že by vám tenhle díl mohl sloužit jako taková malá inspirace. A začneme jako vždycky nějakým tím pravidlem prvního hráče. Kluci, já mám pro vás připravený. Kdo má nejbarevnější oblečení, tak ten začíná hru. Kdo z nás to bude? Já teda nemám tušení, v jaký to je hře, jo, ale já jsem tady dneska takový šedivej, takže asi to já nebudu. Jak tak koukám na Davida a jeho havajskou košili, tak bych řešil, to asi bude ono. Mohlo by to být, ale vůbec taky netuším, jaká hra by to mohla být. Dobře, je to samozřejmě tematická hra, je to Hanabi. Takže hra, kde děláš ohňostroje barevný. Uh, o barvě tam jde, to je takový hlavní, jako základní prvek té hry. Já o ní pak budu mluvit uh, trošku obšírnic, takže bych si to nechal s dovolením na další pokračování podcastu. Povolení uděleno. Děkuji, uh, děkuji. Děkuju. Ještě než se dostaneme k tématu uh, malých a přenosných her, tak si povíme jako tradičně, co jsme hráli v poslední době. tak začít Čini Petře já jsem tady na takový natěšený, protože já jsem teďka před pár dny hrál novou hru Jeruzalém Ano Dominy, což je novinka od vydavatelství Devir. Taky mě to zaujalo. Povídej, jaký to bylo. Je to hra, která má na prvním místě to téma. Jo? Je to prostě téma poslední večeře, je tam velká destička s Ježíšem, který tam sedí uprostřed a okolo něj se rozestavujou nebo rozesedají apoštolové a vy jste jako ty následovníci, kteří jsou v té místnosti s nima různě jako okolo, se snažíte k tomu stolu taky dostat. A je to e eurohra, která se ale točí okolo toho principu toho stolování, že prostě kdo je nejblíž Ježíši, má nejvíc bodů a teďka kdo je prostě sedí někde v rohu vystrčený vzadu na konci místnosti u zdi, tak má těch bodů nejmíň. A to je jakoby to jádro který, když jsem čet, docela doporučuju Designer Diary na Board Game Geeku od té autorky. Já myslím, že řekne, že doporučuje si přečíst Bibli. To bych taky doporučil, není to nezbytnost pro hraní této hry, ale to bych taky doporučil. Každopádně ta autorka tam vlastně vysvětluje, že pro ní bylo jádro tohle, jo? To, ta poslední večeře, to stolování. Mimochodem, ta hra vyšla na Velikonoce. I to si myslím, že bylo pro ně docela důležité, že se jim to povedlo vydat na ty Velikonoce, že to jako tematicky prostě krásně zapadlo na to své místo. A okolo, okolo tohohle základu vlastně vyrostla taková Celkem jako ne, neřeknu jednoduchá hra, ale kvá spíš středně středně, středně lehká eurohra, která má pár nějakých zajímavých nápadů. Takže e, za prvé, tam vlastně umistňuješ vlastní panáčky na jednu ze čtyřech lokací, a potom, když zahraješ zahra kartu, protože ta hra se vlastně točí okolo toho, že vy každý kolo zahráte jednu kartu a provedete, co je na té kartě. Což je dobrý puzzle v tom, že prostě máte nějaký karty a snažíte se hrát jako v logickém pořadí mám panáčky umístěný u jezera, zahraju kartu, která má na sobě ikonu jezera, dostanu tolik ryb, kolik mám panáčků u jezera. Takže takový základní princip, kde já se snažím přemýšlet dopředu, koho kam pošlu, abych potom z toho měl suroviny, které se mi hodí. Ty suroviny se právě používají k placení těch míst u stolu abych mohl být usazen z apoštoly u stolu, musím přinést nějakou, nějakou, nějaký ten dar, jo? musím přinést ty ryby, musím přinést chléb a nebo i kámen. Uh, takže vlastně hrajou karty, na kterých jsou lokace, ale zároveň tam jsou nějaký bonusové akce. Já mám dotaz, proč nosíš k večeři kameny? Přímo v tom Designer Diary se tomuhle věnuje. Vychází to právě taky ze čtení Bible, kdy tam prostě Ježíš v nějakých momentech říká, že nějak se to prostě točí okolo kamenu. Já nejsem úplně expert na Bibli, na nový zákon, četl jsem to už dávno, takže se to zase jako nepamatuju, abych ti to takhle dokázal zodpovědět, ale ano, i ty kameny tam mají nějaký jako tematický smysl a je to vysvětlený. Já jsem se chtěl zeptat, takže ty nehraj za ty apoštoly, ale ne. jenom za nějaký lidi, kteří se tam chtějí jako dostat. Mu. Jsou tam a chtějí sedět co nejbližší Ježíši. Přesně tak, ty apoštolové tam jsou v podstatě jako bodování. Ty vlastně v průběhu hry, a k tomu jsem se chtěl z dostat, Tak jsem zmiňoval, že hraješ ty karty, tak ty máš před sebou tři kupičky, na které ty ty karty hraješ a sám si vybereš, na kterou kupičku tu kartu zahraješ. Protože každý apoštol má k sobě jako spojenou nějakou sadu. A ty, když vyložíš ty karty v daném pořadí, tak zaktivoval tu sadu, jsou to vždycky tři karty, a tím dostaneš jako bonusovou věc, že vezmeš jednoho z těch apoštolů a usadíš ho ke stolu. Vtip je v tom, že ty si vybereš, kde ten konkrétní apoštol bude sedět, jo, třeba vezmeš Petra, to to byl pro mě highlight samozřejmě té hry. Nepřekvapivě. Ano, nebo Matouše, nebo kohokoliv. Já jsem myslel Jiráše. Ta, Jiráše tam budeš taky a ten je jediný za negativní body. Tip je v tom, že ty vezmeš to apoštola, on má na sobě třeba 4, 5 nebo 6 bodů, ty ho někam usadíš okolo toho stolu a tím je potom ovlivňuješ, kolik budou mít ty hráči, kteří už tam sedějí přímo jako za ním. Jo, takže ty třeba máš někde už jako trošku obsazený no, tu místnost svými panáčkama a strčíš tam Matouše, který je za 6 bodů. Nestrčíš tam Jiráše, nebo naopak strčíš Jiráše někam, kde sedějí e, figurky toho protihráče. No, takže ty apoštolové tam jsou takhle. Vyrábíš teda ty sady, které ti zároveň dávají vítězný body a ještě, co bych jako se k tomu chtěl dostat, ta hra se hodně liší ve dvou nebo více hráčích. Samozřejmě má ještě solo, to jsem teda vůbec nehrál, to má úplně separátní pravidla, ale co mě to zaskočilo, že ta hra se hodně liší ve třech a čtyřech a ve dvou. Právě protože ve dvou je to taková hra, kdy tam využiješ ty hráčské barvy, které nejsou zrovna ve hře ty hráči třeba zelený, modrý, jako nehrajou, protože ve dvou, a vy je rozmístíte na to políčko. A pak tam v těch dvou máte minihru, že vy je i různě přesouváte, přeskládáváte a z, máte z toho bonusové body. A to je věc, která vůbec není přítomná ve hře třech a čtyřech hráčů. Naopak ve hře třech a čtyřech hráčů je přítomná nová mechanika, která vám umožňuje dávat jako dary, nebo dělat dobrý skutky, což v podstatě funguje tak, že já se posunu na nějakým treku, který mi dá jednak nějakou dobrou silnou kartu, ale zároveň nějaký body, ale já za to musím dát bonusovou destičku s nějakým bonusem cizímu hráči, že mu v podstatě dávám třeba suroviny nebo dávám nějakou speciální akci, jo, nějaký bonus. Což mě se hrozně líbilo, že to vypadá skvěle, ale úplně se jim to nepovedlo dotáhnout tak, že ta hra ti nezabraňuje dát někomu něco, co cíleně ví, že mu to nepomůže. Jo, tam prostě já třeba se podívám, co bys nemohl využít v tomhle kole, dám ti tu destičku, že se to vlastně dá hrát ten dobrý skutek zle, což mi přijde, že je jako úplně proti myšlence té mechaniky toho dobrého skutku. Jo, takže to je jako, jako trošku negativum. Přemýšleli jsme, že si u nás zavedeme jako house rule, kdy řekneme, že nesmíš dát někomu bonus, který on nemůže využít. Jo, podle pravidel hry. Samozřejmě je to house rule, takže ne každý tyhle věci má rád, ale přijdeme, že tím by se ta hra jako trošku zlepšila. Ta hra vypadá, nebudu už jako moc extra zabrušovat do těch dalších mechanik, jich tam ještě pár. Možná ještě zmíním, uh, trošku jako v Concordii získáváš nové karty do balíčku, Problém této hry je, nebo problém, ty ty použitý lepší karty si nenecháváš, ale odhazují se. To je třeba oproti té Concordy, mi to přišla trochu škoda, že jsem získal tu boží kartu, ale pak si ji musím zbavit a vyhodit ji, nemůžu si nechat do dalších jako kol. Mně se líbí termín boží karta, zvláště ve srovnání s tajnou hrou. Ano, ano, jsou tam vlastně ty vylepší karty, jsou buď to Mahane, to je nějaký to tržiště, že jo, v Jeruzalémě, anebo pak tam jsou karty 33, jo, jakože reference na uh, Ježíšův věk, 33 let. Uh, je tam, ta hra jako je moc hezká, má nádhernou krabičku, jo, prostě najděte si to na Board Game Geeku, nebo na zatrolnej hrách, jak vypadá krabice, je to nádherný. Spousta ilustrací vypadá skvěle tematicky spousta ilustrací je vidět, že byla dělaná na rychlo, jo, zase, aby asi stihli e, Velikonoce, tak museli trošku uspíšit, takže to je takový občas nedotažený. Lama karta, chybí několik vysvětlujících ikonek, které v té hře jsou. Nevím proč, vypadly jim prostě z nějakého důvodu, takže zase asi trošku úspěchanost. A ta hra celkově působí jakože že odladěna, funguje dobře, bavila mě, není to nejlepší euro na světě a nebejt toho tématu, tak si myslím, že jako dost zapadne, ale nebráním se tomu to jako zkusit znova, ale myslím si, že té hře právě trošku uškodilo to, že se to devir, nevím, jestli v původně měli v plánu to dotestovat, dodělat na SN a nakonec si řekli, hele, ty velikonoce tomu budou slušet víc, tak to jako rychle dotáhli, jako v některých ohledech ta hra tak působí, ale celkově za to celkem příjemný zážitek, určitě si ji budu chtít zase zkusit znova a je to takový to, že to ty lidi láká. Podle mě vy byste teď, když jste slyšeli o tom tématu, a takže je to prostě zajímavý. No. Nemyslíš, že to téma je jako lehce kontroverzní, přece jenom věci ohledně víry můžou vzbuzovat různý kontroverze. si, že to je jako jenom zajímavý pro ten herní trh, jako že to neotřelí, nebo to může být nějakým způsobem někde narazit? Určitě to je problematický v tom, že ty si to by místo kupuješ za ty dary, který tam přinášíš a některé ty mechaniky můžou vzbuzovat právě to odpovědi na to, o čem ta víra pro ty lidi je a lidi si řeknou, no ale o tom ta víra pro mě není. Ta je pro mě mnohem hlubší. To není o směně jako kamené, ryb a, a tak dále. A není to o tom, jestli sedím blíž Ježíši. Jo. Prostě pro mě je důležitý, že jsem v tom okamžiku třeba s ním. Není to o tom, že sedím blíž, proto bych měl mít víc bodů. Takže samozřejmě v tomhle ohledu pro spoustu lidí to bude kontroverzní, problematický ale mně to přišlo jako člověka, který nechodí pravidelně do kostela, jako, že to je prostě zajímavý, jo? je to takový netradiční, nejsou to prostě ty orkové, není to obchodování ve středomoří, je to historický téma, který neříkám, že to je nejtématičtější hra na světě, ale působí to z toho na mě. Cítím tam, cítím tam to téma. A Davide, máš něco k tomu? Vůbec ne. Já bych šel dál. Já si myslím, že Petr to tady popsal velmi vyčerpávajícím způsobem a že bychom se mohli přesunout na něco dalšího. Učil jsem se od tebe, Davide. To jsem rád. Vem si z toho příklad, Andro. Děkuju. Tak povídej, co jsi hrál ty v poslední době? Tak já jsem hrál společně k deváté planetě, Odyssea společně k deváté planetě od vydavatelství Mindog. A to je štychová hra. Já štychovky obecně až tolik nemusím, není to můj extra oblíbený žánr, ale tady se mi líbilo, že to je kooperativní štychová hra a vy se snažíte v 50 scénářích nebo 50 misích dostat společně k té deváté planetě a probíhá to tak, že každý hráč má nějaký počet karet očíslovaný a ještě jsou různých barev a ve hře jsou úkoly. A vy se snažíte ty úkoly plnit a vždycky je plní jeden z těch hráčů nebo, nebo nějaký každý hráč může mít nějaký úkol a ty úkoly třeba můžou, musí být splněný v určitém pořadí, nebo třeba nějaký úkol musí být splněný před nějakým jiným. Často tam třeba bývá nějaká výjimka v pravidlech, že třeba se musí zahrát čtyř uh, samých jedniček a každá musí být jiný barvy. Někdo musí mít prostě čtyři jedničky. A ty mise jsou různorodý a postupně ta úroveň stoupá. A vy vždycky vidíte, že někdo má nějaký úkol a musí uh, aktivní hráč vždycky vyloží nějakou kartu. A vy se musíte snažit ctít barvu, a když nemůžete ctít barvu, tak teda zahrát nějakou jinou, ale abyste to nepřebili. A nebo můžete zahrát ještě takovou žolíkovou kartu, a to je raketa. Ale jakmile zahráte raketu, tak vždycky ten štych berete, a vždycky, když tam víc hráčů zahrá tu raketu, tak nejvyšší raketa to bere. A vy takhle musíte přemýšlet nad tím, jak někomu pomoct, splnit ten jeho úkol, a speciálně je to v tom, nebo super je to v tom, že vy můžete komunikovat, ale nesmíte mluvit. Ale ten aktivní nebo ten hráč, co chce splnit ten úkol, tak vždycky může vzít jednu z těch karetí dané barvy a může pomocí takového žetonku naznačit, jestli to je jeho nejvyšší karta, jediná karta té barvy a nebo jestli je to nižší karta té barvy. A dělá to podle toho, že ten žeton s té svojí komunikace umístí na úroveň, na nějaký místo na té kartě. Buď nejvejš, ve prostřed, nebo nejníž. A vy tak aspoň víte částečně, jestli třeba je v možnostech toho hráče to splnit. A když to třeba splnit, on třeba potřebuje mít, má za úkol mít uh, štych, ve kterém bude zelená dvojka, ale má třeba jenom zelenou sedmičku, tak vám naznačí, že má tu nejvyšší kartu zelenou sedmičku, takže vy, když tam někdo z vás hodí tu zelenou dvojku a někdo třeba tam hodí zelenou pětku a ten hráč tam hodí tu zelenou sedmičku, tak tím, že to přebyl, má nejvyšší Číslo, tak ten štych bere k sobě a má tam tu zelenou dvojku, kterou měl za úkol získat, takže splnil ten úkol. Ale tím, že třeba některý úkoly pak musí být splnit před a že třeba máte stejný barvy těch karet, tak už to umí docela zamotat hlavu a ta úroveň se pořád zvedá a je to pořád komplexnější a komplexnější a mně přišlo super, že na štychovou hru, kterou prostě spousta lidí třeba ze začátku neví, jak to má hrát, tak na těch prvních misích se to naučíte. Sorry, že to skáču. Tady totiž je na tom zajímavý jedna věc. Ta hra ti zakazuje komunikovat, ale ty vlastně komunikuješ těma, tím hraním těch karet. to u štychových hry je velmi častý. Jsem prostě, teďka je třeba nová populární štychovka, myslím, že se to jmenuje Yokai Septet, kde hraješ na týmy a taky komunikuješ jenom tím, jak hraješ karty. A je to pro nováčky hrozně těžký. Já se přiznám, když jsem tady se uhrál poprvé, tak jsem z toho byl taky trochu rozpačitý, zmatený, hrozně jsem se bál, že zahraju něco špatně, protože nám to tomu týmu jako pokazím, což se teda občas povede, ale ta hra jako často trvá jako pět minut, jo, to jedno kolo, Je takže to, to prostě restartujete a jedete znova, ale prostě je těžký chápat to, co se vám třeba ty zkušenější hráči snaží naznačit, pokud vy sami s těma štychovkama nemáte tolik zkušeností. Takže ta vstupní bariéra pro někoho, kdo v životě nehrál štychovku, tam určitě nějaká bude. Mně tam hlavně přijde důležitý to, že se to hraje na ty mise, že tam nějaký příběh, že vlastně opravdu je to o objevování té deváté planety. Jsem si že tam není jako příběh, spíše tam progres jako herní, že se to fakt jako, jako jasně, oni tam vždycky má nějaký odstaveček, intro, no. ale který já třeba jsem nikdy nebral jako důležitý, spíš myšlo o to, že se mění pravidla. A to je jako, když jsem to viděl poprvé, jak jsem si říkal, není možný, aby vymysleli prostě v rámci jedné štychové hry jako 50 variací na co co by se jako mohlo stěžovat, co by se mohlo měnit v té štychovce. A jim se to povedlo. Ještě teďka vyšla druhá hlubina, krabička. Že přesně hlubina, kde má i dalších, já nevím, asi 52 misí, které jsou zase jiný a jsou, já jsem to teda nehrál, ale koukal jsem na nějaký a jsou ještě jako divočejší ty změny, takže jako fakt klobouk dolů před tím, co se jim povedlo vymyslet. Tak to byla první hra k tématu. Ondro, co ty? <laughs> tak díky, že jsi vzal moji roli moderátora na sebe. Já jsem si připravil a možná jsi mě trošku nahrál, vzal jsem si Hanaby, uh, jako hru, o které bych rád mluvil. Do jistý míry je to podobný. Je to kooperativní hra, máte tam očíslované karty, ale není to štychovka, to je důležitý říct. Hanaby má jeden základní twist. Uh, vy nevidíte karty, které hrajete. Nalížete si do ruky pět karet a držíte je obráceně. Takže vidíte zadní stranu karet a uh, vašim spoluhráčům ukazujete, jako který máte na ruce a máte tři možnosti. Můžete napovědět, máte tam nějaký žetony, kterým můžete vyčerpat jako v rámci nápovědy. To je vysloveně jenom počítadlo nápověd, to není nic konkrétního. E, potom můžete vyložit kartu a potom můžete zahodit kartu a obnovit si jeden z těch žetonů nápovědy. No a jak se dá napovídat? Můžete napovídat stylem, že řeknete, máš na té pozici nějakou hodnotu, třeba jedna. A musíš označit všechny. Takže máš na vysoně ukážeš, máš tady, tady a tady kartu s číslem jedna. A nebo můžete napovědět barvu a tím vaše jako možnosti končí. Nemůžete dělat významný gesta, mrkat, smrkat, nemůžete jako uh, se jinak o tom bavit. Prostě to jsou jediné nápovědy, které si můžete dát, tak jako strohý. No a ty hráči si většinou pak uh, ty karty dají jako na stranu, aby si to pamatovali, že tady u strany mají jedničky, nebo tady mají červený a tak dále a tak dále. No a vaším úkolem je právě vykládat během jedné z těch akcí sety. Začínáte od jedničky do pětky a máte tam, myslím, pět barev a to jsou vlastně ohňostroje, které tvoříte. No a pokud vyložíte kartu, kterou nemůžete nikam přeložit, protože musíte vykládat postupně, třeba řeknu příklad, vyložíte dvojku a nemáte tam tu jedničku předtím, tak jste udělali chybu. A pokud děláte tři chyby, tak jako tým končíte. Hra končí ve chvíli, kdy se vám podaří vytvořit všechny ty sety, všech těch pět barev s pěti kartama, a nebo dolížete karty. A pak už tam máte nějaké zhodnocení podle tabulky, jako jak moc ten ohňostroj byl úspěšný a jak moc se líbil. Zase tam pracujete s nějakou nedokonalou nebo neúplnou informací, protože těch nápověd je docela jako málo v té hře, nebo kolik jich můžete zahrát. A pak, když ty nápovědy dojdou, tak musíte z ruky odhazovat karty, ale většinu odhazujete jako naslepo. Takže se stane to, že si třeba zahodíte kartu, kterou byste do toho mohli použít a není to úplně jako ideální, někdy musíte trošku jako vzít ten risk. Je to spíš hra o tom, že se překonáváte jako tým, že vlastně si řeknete, tak dneska chci mít tě bodů víc než jako minule. A nebo si teda dáte tu challenge, že si opravdu Um, jako uděláte ty sety kompletní. Nás to jako docela bavilo u stolu, ale musím říct, že, a možná bych to řekl i v souvislosti s tou předchozí hrou, není to úplně pro každýho. Ve smyslu, že nikdo nemá rád práci s memorováním a někdo nemá rád práci s dedukcí, což vlastně i u té planety trošku dedukce je. A jako hodně to jako rozsekává tu herní komunitu na nějaký tábory, které takovýhle hry jako mužou a pobaví se u nich třeba rodiny s dětma nebo Kamarádi, nebo je takový volný hraní, právě třeba i to hraní v přírodě nebo hraní v, na cestách. A pak jsou zase jako hráči, kteří jako opravdu mají herní večer a dost často se mi stává, že prostě když vytáhnete takovouhle hru, tak jako řeknu, a, to nechci hrát, to se mi líbí, nebo se u toho aspoň jako tváři hrozně kysele. Jak dlouho to trvá ta hra? 30 minut je to krátký. Mě to totiž jako nemůžu si pomoct, musím to srovnávat s tou předchozí hrou, tou Odyssou, která vlastně podle mě má dvě výhody. Jednak je to teda kooperativní hra, která se ale neustále mění, jo, že, se ty, že se to jako nevohraje rychle, ty pravidla té hry se prostě furt proměňují. A za druhé, tam ta jedna hra trvá hrozně krátce. A přestože já sám jsem občas jako vystresovaný z toho, že udělám chybu a pokazím to všem, tak přesně, ta, ten jeden, ta, ta jedna mi se trvá fakt třeba 5-10 minut, takže řekneš, že jeden znova, sorry kluci, sorry. Ale u téhle hry, když to pokazíš, vlastně, tak to podle mě musí být mnohem víc stresující. Tady ta hra je víc zenová. Musím teda zmínit, a to je důležité jako říct, je to hodně vymazlený balení, je to v takovém plechovém obalu, to víčko zároveň slouží jako, um, řekněme, tam ukládáte ty žetony, nápovědy, jako ne to blbost, jo, byste mohli přesouvat z jedné strany desky na druhou, ale to víčko slouží k tomu. je fakt jako hezky provedený, ty karty jsou velký, jsou to takový čtvercový karty uh, a celá ta hra plyne v takovém jako poklidným, je to, ta tématika je japonská, takže takovým poklidným japonským tématu. Můžete si k tomu pustit takovýto pinkání na reproduktoru, to japonský, jak tam někdo hraje na, na těch nástroje. A vlastně mně přišlo, že nás ty chyby nenutilo nic moc dělat, protože vy můžete hrát vysloveně jenom na to, že prolízáte ten balíček, no a vlastně nic vám nebrání odhazovat ty karty a dobírat ty nápovědy a dostávat se do situace. Nám se třeba stalo, že jsme řekli zelená. A ten člověk jakoby pochopil, že si říkal jasně, tak tuhle tu chvíli tady tu kartu tam musím dát, protože jinak by o ní asi jako nemluvil. A to se nám asi z 90% opravdu jako stalo. A to jsme ani na sebe nemrkali nebo něco, jo. Je to takový, takový zvláštní, no. Je to, je to taková hodně zenová hra, taková odpočinková a nemáš u to takový stres jako u planety. Já jsem planetu taky hrál, a už je to teda dávno. A moje první zkušenost byla moje poslední. Prostě řekl jsem, takovouhle hru hrát nechci. Tak možná dneska, když už máš za sebou víc těch štychovek, tak bys to už dal. Možná jo. V jednom z minulých dílů jsme se bavili o Get Get in in the box. box, přesně tak. A pomalu, ale jistě k ním nějakým způsobem hledám cestu. Sám jsem si je opravdu vyzkoušel hodně ten systém chápu, je to, je to, super, je to takový jako jednoduchý, to dynamo tady toho systému herního je jako snadno naučitelný, máš čísla, přebíjíš čísla a tak dále a tak dále, ale jak zase říkám, nemusí to být pro každýho. Mně teda přijde vtipný, že vy jste opravdu zase dodrželi to téma, vybrali jste si malý cestovní hry a já jsem tady rozložil obří euro, který mimochodem jeho setup je prostě klidně na půl hodiny, 40 minut bez problémů. Mně přijde, že vždycky se najde nějaký cheater, jo? že vždycky většina z nás jako to dodrží, to téma, vždycky přijde jeden a přijde s něčím úplně monstrózním a jde úplně proti proudu. Tak myslím, že je čas, aby jsme se dostali k našemu hlavnímu tématu. Dneska se budeme bavit o malých hrách přenosných, hrách na dovolený. Pojďme si to definovat, pojďme si trošku říct, co to taková cestovní hra je, co musí splňovat. Jestli je to jenom o tom, že je to malá krabička, kterou strčíte do kapsy, a nebo trošku i to, že ta samotná hra je vymyšlená tak, že není moc těžká. Že ta složitost té hry není moc náročná pro nějaký jako odpočinkový hraní. Co si myslíš, Petře, že jako cestovní hra je? Podle mě to je oboje to, co si tady zmiňoval, určitě já jako cestovní hru beru ty malé krabičky typicky skauta nebo cirkus, to si vždycky strčím do baglu, když někam jedem, si, že si to můžu zahrát kdykoliv a nezabírá mi to místo. Na druhou stranu vím, že spousta hráčů chce tak nějakou malou cestovní hru, ale to neznamená, že od ní chce jako nějaký primitivní zážitek, chce od ní něco jakoby masitější, jo. chce prostě ten lepší herní zážitek, což ty malé krabičky nevždycky umějí nabídnout, ale věřím, že jsou i takový jako pořádnější hry, ale v malém balení a doufám, že nějaký tady ještě dneska dokážem zmínit. No a ty Davide, co je pro tebe hra malá a přenosná? Hele, já si myslím, že k tohle si musí každý zodpovědět sám, ale že to právě může být buď ta malá krabička, která občas tam bývá jako poměrně hodně jednoduchá a hra, ale že pro mě je to spíš právě malá krabička, ale která obsahuje tu hru, protože já nechci jenom pár karet s nějakým úplně primitivním mechanismem, ale chci opravdu hrát hru, chci, se, chci nad tím přemýšlet a chci, aby mě to nutilo dělat zajímavý rozhodnutí. Ale tady si myslím, že zase to se ne, navzájem jako nevylučuje, protože tam je otázka, s kým cestuješ, jo? protože vel, pokud budu pojedu jenom s manželkou, která je zvyklá hrát, tak s ní klidně dám i tu hru hru, ale co když budu cestovat s nějakýma lidma, kteří nejsou třeba úplně hráči, ale chci něco na využití nebo vyplnění času ve vlaku nebo potom na tom místě, kam dojedeme, jsme na nějaký chatě, ale není to ta deskoherní chata, kde hrajeme ty velké hry. Ne, je to prostě nějaká dovolená, kde jsme s lidmi, kteří nejsou deskovkáři, ale chcem si něco zahrát, tak jsem rád, že mi to nezabere místo a zároveň tím neunudím, nebo spíš nebudu trápit ty lidi, kteří nejsou zvyklí na ty složitější pravidla. Pro mě to teda jednoznačně ta kompaktnost. Když cestuju, tak hry trpějí a <laughs> snažím se, aby teda ta hra v tom báglu, v té krosně, v těch kalhotách, v té bundě, prostě um, neomlacovaly se rohy, aby ta hra nějak jako byla přenosná, skladná, aby neměla atypický tvar. Je důležité zmínit hry, které jsou v plechovém ty jsou prostě pro tady to úplně ideální. Ne Já bych řek se, že nebát. ne teda. Já bych právě řekl, že jo. Proč myslíš, že ne? Protože ten plechový obal se hrozně často kroutí a tehdy pak nejdou zavřít. Jako u těch, když, je ten, když jsem viděl to Hanaby, tak, tak krabička je docela tlustá, ten plech, že si myslím, že hmm. ta přežije. Ale viděl jsem plechový hry, který se ti trošku zkroutěj a ty už prostě nezavřeš potom. Jogi. No tak třeba uh, Codex Naturalis nebo Fallout Shelter. Možná u toho posledně zmiňovaného bych se zastavil. To je někde na pomezí jako velký hry, protože na stole je opravdu velká, ale zároveň to balení je extrémně kompaktní a ta hra je opravdu dobrá. Já mám rád. Já tady mám dneska připravenou hru, která se jmenuje Poklidná plavba nebo Tranquility, což je malinká krabička, je to kostka, trošku netradiční tvar v deskovkách ale zabere vám jako obří herní stůl úplně bez problém. Ta kostka vypadá moc hezky. No jo, ale to je právě to, jako my třeba teďka s kamarádama jedeme na nějaký festival a budeme tam určitě jako hrát, ale budeme hrát u nějakého stolu mezi pivama a tak. A asi taky potřeba, že by ta hra byla jako skladnější a taková nějaká víc do nepohody. Já se rád vracím ke své historce, když jsem byl v SNU poprvé a byli jsme na nějakém ubytování, kde prostě nebyl stůl. No my jsme to vyřešili, takže jsme sundali nějaký obraz ze zdi a položili jsme ho prostě mezi dvě. Já už nevím, z čeho jsme udělali možná ze dvou židlí jsme udělali jako kozy a na to jsme prostě postavili ten obraz a na tom jsme hráli, takže to bylo trošku problematický. A taky jsme prostě neměli velký stůl a museli jsme si dávat bacha, co se nám tam vejde. Kreativní řešení a to podporují malé hry? Ano. Myslím, že posluchači od nás čekají nějaký ty typy. Hele, říkal si toho skauta. pojď mi říct něco o té hře víc. Scout neboli Cirkus, který vychází v, i v takový český pololokalizaci s pěknou gumičkou od čtyřech kavek, je něco trošku jako štychovka, taková vzdálená. Vím, že nějaký diskohráči to nemají rádi, ale prostě Scout je hra, ve který si rozdáte karty a vaším cílem je se jich zbavit. Kdo se zbaví karet, ten vyhraje to kolo a vtip je v tom, že vy zahrajete karty na stůl a vytváříte tím triky. Jo, téma toho cirkusu tam je a Každý hráč má potom možnost buď to přebít ten předchozí trik, udělat jakoby lepší, proto říkám, že to je trochu jako štychovka, že vám prostě vykládáte karty, které jsou hodnotnější než ty předchozí a tím ten předchozí trik získáte jako vítězný body k sobě. Pokud se vám to nepovede, nemáte v ruce karty, který byste mohli zahrát, tak skautujete. Skautovat znamená vybrat si jednu kartu z toho předchozího triku, který leží na stole, přidáte si k sobě do ruky. A tady právě začíná ta hlavní sranda té hry, protože na začátku se zamíchají karty, rozdají se, vy si je vezmete a ty karty jsou v nějakém pořadí a vy je nemůžete měnit to pořadí těch karet. Prostě karty máte v ruce a když hrajete karty, tak můžete hrát pouze karty, které máte u sebe. A hrajete buď to stejné čísla, anebo postupky nahoru nebo dolů. Prostě jedna, dva, tři, čtyři. A prostě čím víc karet v tom triku, tím lepší. A když skautujete, tak si tu kartu vezmete a zasunete si ji do té ruky, kam vy potřebujete. A už se vám ta ruka může začít jako vyrábět. A teďka se zdá, že ta hra může být hrozně náhodná na začátku jsem dostal špatné karty nebo dobré karty, mám smůlu, nemám smůlu, ale vy prostě po chvíli hraní zjistíte, že jste schopný si vyrobit jako hrozně silné karty v ruce, ne třeba tím, že vždycky zahrajete to nejlepší, co můžete, ale občas zahrajete pár karet, abyste přebyli ten předchozí trik, ale nepřežene to, protože si necháte karty v ruce na ten další, který pak už bude jako velkolepej. A co už nemá smysl to víc jako se nořit do toho, jak se to konkrétně hraje, ale to prostě malinká hra, která paradoxně funguje i ve dvou hráčích, s manželkou to hrajeme docela často na cestách. Má to trošku upravený pravidla oproti té hře více hráčů, ale hrál jsem to ve třech, čtyřech i pěti a vždycky to fungovalo jako skvěle. A je to velmi návykové, dá se tím strávit i celý večer. Přesně, je to taková ta malinká hra, která má jednoduchý pravidla, rychle se zahraje, ale může to hrát přesně x hodin. Tak já bych asi rovnou zmínil to vydavatelství Oink Games, což je japonský vydavatelství. Většinu svých her mají ve stejné krabičce, stejnou velikost. Mají hry jako Trojka, Gorily, Pomož mi že co tam ještě mají dalšího? Tu s akciema, jak se jmenuje? Uh, startups. Startupy. Zase zdravíme čtyři kavky, protože některý z nich přináší na náš trh právě v té pololokalizaci. Honorka. Ponorka, ano, o tom jsem chtěl mluvit. Ponorka je super, tam mě je hodně baví. Takže ponorka je taková, že si dáte ponorku na stůl a pod tou dáte cestu z pokladu, která se vyne dolů, jsou to jednotlivý žetony a vy máte potápěče a hodíte kostkou. Ty kostky jsou měně skriplený, protože házejí jenom jedna až tři na dvou kostkách, které můžete hodit šest maximálně. Posunete se dolů a na vás je teďka, jestli si vezmete to políčko, na kterém jste skončili, to je nějaký poklad, No jenže vy se s tím pokladem pak ještě musíte vrátit zpátky. A nebo si ho vezmete a pokračujete v ponoru. Jenže ten poklad vás stíží a ubírá vám pohyb. No a samozřejmě ještě všichni hráči jsou napojeni jednu zásobu vzduchu z té ponorky a když ten vzduch dojde, tak prostě uh, ty, co nedoplavali nahoru, tak uh, o ty poklady přijdou, ty poklady pak spadnou, do, do samozřejmě se až na konec té cestičky a je to prostě hrozný pušorlak. Naprostá většina lidí na první dvě hry se jim prostě jako podaří se utopit. Tam je totiž štipný mechanismus, že ty se sám rozhoduješ, jestli už plaveš nahoru nebo ještě dolů. A většinou lidi jsou chamtiví a plavou dolů. A přesně jak jsi zmiňoval, ty si ten poklad můžeš vzít už třeba klidně na začátku. Ten první, kam si dojel, vezmeš, ale on už tě bude rovnou tížit, což ty nechceš prostě, že jo. Takže občas je chytrý jako plavat, plavat dolů. Tam se samozřejmě čím níž, tím hodnotnější poklady. Takže až dole začneš sbírat ty poklady a pak se s nimi snažíš dostat nahoru. Ale Může se ti stát, že ti ostatní ten kyslík vyčerpávají rychleji, než jsi, jsi představoval, že ho máte společný a prostě nedoplaveš nahoru a body máš smůlu? Je to tak? No, já myslím, že za každý ten jeden poklad vlastně vyčerpáváš jeden bod toho kyslíku z té společné zásoby a on je jako hrozně málo, takže pro ty tři, čtyři hráče to utíká hrozně rychle. A opravdu jsem se setkal s tím, že někdo jenom rychle popadne tři poklady na začátku, jako za jeden, za dva body a rychle nahoru, a, ale už tím prostě jako vyčerpává kysy k těm lidem. No, je to, taky se ti stane, že hodíš kostkou nebo hodíš, hodíš si na ten pohyb a máš nulu, prostě zůstaneš stát na místě. A pak říkáš, mám zahodit ten poklad, nebo se ho mám nechat, nebo mám plavat nahoru. To je pravda, ty můžeš ty poklady, i když už máš sebraný, tak si můžeš říkat, hele, nechám je ležet na místě, zbavím se toho pokladu, ale o to rychlejší budu, takže přesně se tam stávají ty momenty, kdy lidi jako naberou, řeknu si, to je dobrý, to dám. A pak ty poklady trousej za sebou, kdy se snaží horko těžko přežít, aspoň s nějakým tím jedním třeba. Může mi dál? No určitě. Hele, tak já tady mám pod od Rexher. Ta hra umí na stole zabrat docela dost místa a vy tam navštěvujete biomy a ty si vykládáte do svého denníku. Máte tam podnebí a to je rozdělení na číselné hodnoty, a vy podle těch hodnot, je to od jedničky do šestky, tak si tam můžete vykládat karty, vždycky ve svém tahu něco vyložíte a podle toho, kam to vyložíte, tak si z levý nebo z pravý strany, když hrajete karty zleva, tak si je vezmete a přidáte si je do ruky a vezmete si vrchní kartu z dobírací hromádky. A když si zahrajete, když si vezmete karty zprava, tak ty si vyložíte do svýho deníku jako místa, který jste navštívili. A vy se takhle snažíte dělat uh, svůj deník z co nejdelších řád a sloupců, protože za to dostáváte vítězný body na konci hry, za nejdelší řádky a nejdelší sloupečky, ale když to máte někdy přerušený, tak vám to vždycky jako sjede potom, tak musíte ohnotit ten druhý nejde, nejdelší, pak zase ten třetí a zase o to, čím delší ty sloupce máte, tím víckrát budete bodovat. Čím víc karet máte v těch jednotlivých řádcích, tím víc bodů za ty jednotlivé řádky dostanete. Je to hrozně těžké jako kombinovat a tím, že musíte vždycky kartu někam vyložit, tak oni se tam ty karty dávají na sebe, takže potom přemýšlíte hodně nad tím, uh, už tady jsou třeba tři čtyřky. Když tam teď přidám další, tak tam budou čtyři čtyřky a ten hráč, co bude po mně, si to s největší pravděpodobností vezme a přidá si to do toho svýho deníku. A tomu hm, přihrát nechcete, že? protože on ty jednotlivé karty potom rozstřídí na ty biomy a tak jak vám ty biomy choděj, tak si je tam dáváte do té řady těch karet. A z toho vytváříte právě ty sloupečky. Jak vám přijdou další karty toho stejného biomu, tak je dáte do toho řádku. Nutí vás to hodně přemýšlet nad tím, jestli si radši nedobrat kartu, a nebo jestli si vzít a uložit si kartu. Zase, když budete mít uh, hrozně dlouhý ten první sloupec, tak je velká šance, že tím, že hodnotíte vždycky body za ten největší sloupec a největší řádek mimo jiný, tak chcete, aby ten největší sloupec uh, byl hodnocený někde víc vzadu, protože čím zadějc je, tím víc bodů dostanete. Jo? Vždycky je to za třetí pozici se vám, za každou kartu máte tři body, za pátou pozici, za každou kartu máte pět bodů. Uh, je to hrozně těžké jako to zkombinovat. Docela složitě se to popisuje, ale je to fakt rychlovka. Máte to odehraný, já nevím, za 10 minut, možná ani ne, ale je to, nutí vás to přemýšlet, děláte tam rozhodnutí a působíte jako hra. No, to je dobrý, že to působí jako hra. Uh, já bych na to naskočil, já bych řekl hru uh, Zombie Dice. Já nevím, jestli jste si se nikdy setkali. Je to hrozně jednoduchá kostková hra, dá se koupit v takovém cestovním pouzdru, ve kterém můžete ty kostky i míchat. V takovém kalíšku, že jo? V takovém kalíšku, a, a, nebo si prostě z nějaký hry ukradnete pitlík a budete to mít jenom v pitlíku. To znamená, dobrá cestovní hra je třeba i tak, kdy můžete tu krabici vyhodit, nebo to, v čem se prodává, prostě mít jenom nějakým. Po kapsách. Po kapsách, přesně tak. Dobře, ale zpátky k týře, hrajete za zumbíky a snažíte se lidem žrát mozky a máte kostky, na kterých jsou ty mozky zobrazený a kromě toho tam teda jsou ještě stopičky a výstřely z brokovnice. A máte tři druhy kostek, červený, zelený a bílý, ne bílý, červený, žlutý, žlutý. No a každopádně, vy si tři vezmete z těch asi, já nevím, 16, které jsou k dispozici, jako tajně, hodíte je a teď se teda jako podíváte a zase to push or luck. Padly mi dva mozky a jeden výstřel. Jeden výstřel vlastně znamená špatný, protože když jich naschromážíte na kostkách tři, podobně jako třeba u kostkového bengu, když házíte a budou vám tam padat uh, dynamity, tak váš tak okamžitě končí a přišli jste o všechny body, které jste do té doby získali. Pokud vám tam padne mozek, tak si ho taky dáte stranou a je to váš vítězný bod. Pokud vám padnou stopy, tak e, si s tou kostkou vlastně házíte znova a vy si vždycky doplníte do těch třech. No a teď je hrozně o tom, hraje se do nějakého určitého počtu mozku, vítězných bodů a teď je vždycky o tom, jako kam ještě posunout ten disk. Ta hra v základu je jako hodně jednoduchá, takže třeba já vím, nebo co já můžu ovlivnit je, že když hodím červenou kostkou e, úspěch, což je jako červená kostka je nejvíc nebezpečná, a hodím tam mozek, tak si říkám, o, dobrý, tak jsem se zbavil jedné červené kostky, padnul mi úspěch, to je pro mě dobrý, můžu pokračovat dál, protože třeba zelená kostka, tam je těch úspěchů víc. A žlutá je jako je nějaký médium mezi těma dvěma. No, ta hra se dá ještě doplnit nějaký dvě kostky, nebo rozšíření, které do té hry přidávají větší variabilitu a trošku šilnější efekty. Těch rozšíření je vlastně víc. Jo. Jsou tam, je tam pak ještě třeba kostka Santy, který vám dá buď dva mozky, nebo uh, energetiák, nebo helmu a tak, jo. že jste prostě jako tvrdá zombie, která toho přežije víc. Je to tak pro pět až šest lidí, opravdu hra do hospody, nepotřebujete nic k týře, strčíte to do kapsy, můžete, jako, můžete to zahrát mezi pivem, opravdu jako nezničitelný, tak to bych třeba doporučil. To mi přijde jako dobrý, že přece ty karetní hry se na tom stole s tím pivem můžou zničit, tak tady plastové kostky to asi přežijou. Tak já do toho vpluju svoji další hrou. Slyšeli jste, vpluju, to jsem řekl schválně. Jo, jo, pojď vpluju. Já jsem než, prostě chytrý, než, tak, tak, další odbočka zase. Tak. Vlastně. Tak, takže jsem do toho hrou, která se jmenuje Poklidná plavba, v Tranquility, už jsem ji tady jednou naznačil. Je to kooperativní hra, která má malinkou krabičku, ale na tom stole dovede být opravdu velká. Tyhle hře jsou karty očíslované od jedničky do osmdesátky a vaším cílem je vyplnit herní pole o velikosti 6x6 karet. Máte uh, tam několik problémů nesmíte komentovat, co máte karty za ruce. A vlastně v pravidlech je napsaný, že vůbec nejlepší je nemluvit vůbec u té hry, hrát jako v úplné tichosti. Což se nám teda jako nepovedlo, vždycky jsme se to jako bavili, ale nekomentovali jsme tu hru. No a vy vlastně hrajete, že vyberete si jeden roh, jo, třeba nevím, levej dolní roh, tam bude ten začátek té cesty, tam mají být nejnižší karty a pravý horní roh bude tam, kde mají být ty nejvyšší karty, jo, tam chcete teda třeba tu osmdesátku, dejme tomu. No a vy se teda snažíte to pole zaplnit a nesmíte přeskakovat čísla a říkáte, No, tak to je jednoduchý, že 6x6 to je výrazně méně, než jako 80 kart. Jenže problém je, že vy když zahráte kartu, tak musíte nějaký karty z ruky zahodit. A dejme tomu, mám zahranou trojku, a já vyložím vedle ní pětku a já musím zahodit karty, které dělají ten rozdíl. Jo? Tolik, kolik je rozdíl mezi dvěma kartama vedle sebe, tolik já zahazuju z ruky. Takže vy si takhle snažíte jako ty karty hrát a přemýšlíte, který si můžete dovolit vyhodit, to znamená, který už asi nebudu potřebovat na té cestě. No ale tím, jak to nekomentujete a ty karty se zahazují jako skrytě, tak ostatní hráči řeknou, ty tady bych nevím, jestli jsem si můžu dovolit zahrát tuhle kartu, ale je to v pohodě. Někdo určitě má v ruce 19. Neví, že někdo už 19 dávno zahodil, protože si myslel, že nebude potřeba a tak dále. To je vlastně jako na tom je ta hra založena. Je to nečekaně chytrý. Já když jsem ty pravidla čet, řekl jsem si, no to bude oprus. Pak jsme to vlastně ten večer otočili třikrát, než se nám to, dvakrát jsme to prostě nezvládli. Jo. Někdo, někdo udělal nějakou chybu, nepropočítali jsme si to na nic, jsme zapomněli v tom myšlení. Chtěli jsme to vyhrát, na potředí se nám to povedlo velmi těsně, ale ta hra je nečekaně dobrá. Jo, je to, je to fakt pěkná, malá, příjemná krabička, s celkem těžkým puzzlem kooperativním. No hele, teď bychom mohli přejít, je tady taková skupinka her, kterou vydává vydavatelství Blackfire. Nebudu se pokoušet zopakovat název toho původního vydavatelství, protože to bych asi nezvládl. Možná to můžete zkusit vy. Já jsem si to napsal. Drei magier spíle. Víš tak. co, já jsem dostal napad, my to tady nahradíme Google translátorem, který nám to přečte v Němčině. Drei magier spíle pojďme na tu první z nich, co jsme hráli společně. A to je švabý salát. Švabý salát je velmi jednoduchá hra. Vezmete prostě karty, rozdílíte je rovnoměrně mezi hráče a má úplně primitivní pravidla. Prostě jsou tam čtyři druhy zeleniny, je tam rajče, je tam květák, je tam salát, je tam paprika. Hráč zahraje jednu kartu, řekne název té zeleniny a po něm hraje někdo další. A odhodí kartu a teď musí říct uh, tu zeleninu, co tam má, ale pokud by se to shodovalo s kartou, která už byla zahraná, tak musí říct něco jiného. Jo, když by někdo zahrál rajče a další hráč by měl zase kartu s rajčetem, tak musí říct květák. Stejně tak, kdyby někdo po něm zase vytáhnul třeba květák, tak nemůže říct květák, ale musí říct třeba zase paprika. No a pak je tam, když se vám to nepovede, tak si ty karty vezmete, snažíte se zbavit všech karet, no a pak je tam karta se švábem. To, to je zakázaná zelenina, jakmile někdo zahraje kartu se švábem, tak ten balíček jde stranou, je to zelenina, která se nesmí vyslovovat. No a na tom vzniká těch vtipných situací nejvíc, protože často lidi zapomenou, že nějaká zelenina se nesmí vyslovit. No a pak někdo omylem třeba bude zakázaná paprika, předtím byl salát, bylo rajče, ten hráč si vytáhne papriku, nebo si vytáhne květák a chce říct paprika, zapomene na to, že paprika je zakázaný slovo, řekne paprika, myslí si, jak to udělal správně a vezme si balíček zakázané zeleniny. Mělo si na tom přijde vtip. Ne tohle, ty momenty, když si jako spleteš a pak si to uvědomíš jako po chvilce, ale takový to, že se otočí karta a to by se najednou vypne mozek a ty nevíš, co vlastně máš říct. Protože... Jo. Uh. Ježíš, sakra. Co, co, co mám udělat? A tam je takový to pravidlo, že když to neřekneš, myslím, do třech vteřin, nebo tak, tak nějak, nebo se zadrhneš, uh. tak je prostě konec a prohra a bereš. A tohle to vlastně spadá, pod, já tomu říkám, celá taková kategorie her, který mají za cíl tě poplíst. Což je přesně tohleto, ta hra se tě snaží poplíst a když jsi popletený, tak bereš karty a to je vlastně negativní. Já bych to hodně přirovnal ke hře Tako kočka, to je mm -hmm. podobný princip, vlastně vykládáte karty a říkáte tu mantru Tako, kočka, koza, sír, pizza a pokud se to jako trefí, že vy otočíte Tako, Tako, tak musíte Plácen, ne plácnout, plácnout a kdo plácne poslední, takže tam je nějaký jako postřehový element a tak. Na tom švabém salátu mi přišlo dobrý, že tam nejsou ty elementy toho plácání. To třeba já mám rád jako kočka, koza, sírpice, ale spousta lidí nemá rádo, že se musí plácat do stolu. Bejvají u toho občas i zranění. Mě takhle vytrhli kousek kůže s prstínkem. Takže přesně, jako tako kočka je skvělá hra, ale může být nebezpečná. A ten švabý salát mi přišel v mnoha ohledech podobný, s tím, že není nebezpečný, takže to je možná taková jeho výhoda trochu. Peťo, řekni nám něco k tango tarantuli, Tarantule tango je zase velmi podobný, zase to má za cíl vás podvíst, no, ne podvíst, poplíst, tam vlastně vykládáte karty a je to o napodobování zvuků, tam jsou zvířátka, vy se snažíte napodobovat zvuky, který dělají, jenže když tam není ikona tarantule, tak to vlastně musíte udělat bez zvuku. A když ten zvuk uděláte, tak jak jste to dělali předtím, tak chyba berete karty. Nebo když tam jsou, jo, tam je vlastně ještě element, že vy ty karty dáváte okolo, v prostřed stolu je ta tarantula a vy ty karty vykládáte okolo ní. No a vždycky to dáváte o jednu pozici dál, o jednu pozici dál. Pokud najednou na kartě jsou dvě zvířátka, tak to dáváte o dvě pozice dál. Takže se další moment, kdy se vás ta hra snaží, se snažíte myslet na dvě věci zároveň. Kam se ty karty snažím vykládat a jaký dělám zvuky. Hmm. Takže to je přesně ten moment, kdy mě se ten mozek jako zasekne a pak třeba jako nevím, já už si nemůžu vzpomenout, tak dělá prostě nějaký zvíře, jaký dělá zvuk. Uh, pokud se objeví karta Tarantule, tak je tady to plácnutí do toho stolu. To pak samozřejmě nějaký ty hry mají podobný. Já jsem si u toho hraní občas připadal jako úplný pitomec. To asi, když děláš zvířecí zvuky, tak to asi, asi nejde Plácáte do stolu, hekáte u toho, děláte prostě různý zvuky a jste zmatený, tak jo. Ale přesně tohle je hra, kterou jsem jako v minulosti, ne kvůli tomuhle dílu, ale prostě jsem ji bral na chatu. A fungovalo to skvěle i s lidmi, kteří deskovky jako nejsou zvyklí hrát. Prostě ty pravidla se naučej, blbnou u toho a mají pocit, že dělají nějakou takovou jako jednoduchou zábavu který se vlastně nemusíte moc jako extra soustředit. No. Ale člověk se nesmí brát moc vážně, protože Určitě. někomu to jako může vadit, že se strapní před ostatníma. Určitě, no. Já myslím, že pár panáčků to hned spraví. Máme tady ještě ty blafovačky. Já začnu asi těm tury mury, nebo interně čury mury. Každý hráč dostane pět karet, je tam nějaká dobírací hromádka a jeden hráč bude mít kartu takovýho hlídače, to je ten nejstarší hráč. A všichni hráči uh, mají karty nějakých čísel. Jedna karta se otočí a vy můžete dát vždycky o jedno číslo vyšší nebo o jedno číslo nižší. A prostě Ale, jako v prší vykládáte, tán, jako karty, v prší na stůl, vykládáte no. karty na stůl. Ale tím, že máte ty karty ty tury mury, tak ty musíte odhodit, ty nemůžete nikam umístit to může jenom ten hráč, který vás hlídá a ostatní se jich musí zbavovat pod fukama. Může je někam zahodit, nebo jako Petr podvádět tím, že dají dvě karty na sebe, nebo to pustíte někam pod stůl do rukávu. U ženských často to jde jako, tak jako do výstřihu to nenápadně pustěj. Jo, takže vaším cílem je tam se zbavovat takhle těch karetůry mury a plus některé karty mají ještě efekty. Když třeba někdo zahraje švába, tak ten, kdo tam hodí nejrychleji z kartu stejné hodnoty, taky tam může nechat a zbaví se taky Jedné karty, uh, hodí Mravence, tak ostatní donutí vzít si jednu kartu z dobírací hromádky. Když nemůžete zahrát kartu, tak si doberete kartu. A když vás chytí ten hlídač, tak vám vrazí jednu kartu do ruky, vy si musíte vzít tu kartu, kterou jste se snažili odhodit, a stanete se tím hlídačem vy. Ale zase to funguje i tak, že když vás křivě obviní, tak si on musí vzít kartu do ruky. Takže se to tam pořád takhle přelejvá, snažíte se zbavit karet a vyvolává to docela vtipný situace, protože se snažíte zbavovat těch karet pod a ne vždycky se to povede. Mě prostě baví, že tady ty malinký hry mají většinou nějaký velmi jednoduchý twist. Jo, ten základ je podobný. Prostě máš balíček karet, kdo se zbaví karet, vyhrál. Jednoduchý. No jo, pravidlo je, zbav se karet, kdo se zbaví karet, vyhrál a on ti řekne, no, ale tahle karta nejde zahrát. No. Prostě nemůžeš zahrát a ty prostě se jí musí zbavit nějak jinak, že Já bych možná přeskočil k další blafovací hmm. hře, která se jmenuje v češtině Blafuj s vykřičníkem, v angličtině je to Cockroach Poker. Jo, no, mm -hmm. Takže švabý poker. je to podle mě jako úplná klasika, kdo chce jako vyzkoušet blafovací hry, tak tímhle by měl klidně začít. Je to hra, ve které zase jsou ty šváby a ty, ty, jako různý zvířátka, takovýhle drobný, a, nebo brouci spíš. A vy vlastně to funguje tak, že vy vezmete kartu, a nabídnete jinému hráči, ale neukážete mu ji. Prostě vlastně položím před Ondru kartu lícem jako dolů a řeknu, hele, je to šváb a teďka je na tobě, abys řekl, chci si tu kartu brát, a nebo řeknu posílám jí pryč. No a když řekneš posílám jí pryč, tak se bude nabízet jinému hráči. A když řekneš chci tu kartu přijmout, tak ještě nejdřív musíš říct pravda nebo lež. Hmm. Protože když řekneš lžeš, tak podle toho, jestli mě načapeš nebo ne, tak tu kartu získám já nebo ty. Teď jsem se do toho zamotal, a zní to mnohem komplikovanější, než to je. Já prostě vtip v tom, že já ti nabídnu kartu a buď to lžu nebo ne, a když ty odhalíš, že jsem lhal nebo ne, tak tu kartu získáš ty nebo já. Ty v této hře nechceš získávat karty. Nechceš prostě, kdo získává karty, ten se blíží prohře, Že ve chvíli, kdy máš čtyři karty jednoho zvířátka nebo jednoho brouka, tak prohráváš. Takže prostě to jako nechceš. A, takže tady vlastně nabízíš, přemýšlíš, komu tu kartu pošleš, kdo by si ji mohl jako vzít a samozřejmě se bojí, že se ti jako dostane zpátky, takže přemýšlíš, jak to říct, aby to přesvědčil, že nelžeš nebo že lžeš a tak dále, že prostě chceš ho jako nachytat. A, je to zase rychlovka, jednoduchá, vtipná, funguje podle mě skvěle. Teď jsem vás určitě nepřesvědčil sám, když se poslouchám, tak z toho nejsem nadšený, ale musíte mi věřit, že to docela funguje dobře. Ale já věřím, že tady ty interakce mezi hráči a ještě často se snažíš jako netvářit se jak trouba, protože hned každý ví, no dobrý, tak ty lžeš, vem si tu kartu zpátky. Je tam ještě vtipný moment, jak jsem právě říkal, že buď to jí budeš přijímat, nebo jí budeš přeposílat dál, což je skvělý moment, protože když řekneš, já tu kartu nechci, ale přepošlu jí dál, hmm. tak ty jí vlastně vezmeš a teď na sebe přijímáš to riziko, protože ty najednou seš ten hráč, kdo se na ní podívá a řekne, jo, tak Petr nekecal, vážně je tam šváb, na tady to máš Kamile. A teďka Kamil řekne, pravda nebo léž, ale ty už seš v tom riziku, že tobě se to vrátí. Ten první hráč už je jako z oblika, ten už je v pohodě. Takže to, tohle to jako to řetězení vyrábí úplně vtipný momenty. A samozřejmě Kamil taky může říct: Hele, já švába nechci, ale budu přeposílat dál, takže ho zase vezme podívat. A tam může být úplně jiná karta, že jo? A On řekne: Hele, ne, fak jako dva lidi po sobě přece nekecali, fakt je tam šváb a posílá to dál. A ten poslední hráč, který jediný tomu to nebylo to ten už jako musí odhadovat pravda nebo lež, ale vznikají tam tyhle momenty, kdy se ta karta přeposílá a už vlastně všichni ji viděli a snaží se nesmát, jo. A je to, je to fakt jako dobrý. <laughs> to mi přijde skvělý. Já musím říct, že často je u her uh, největší zábava to, ne jak ty lidi tu hru hrajou, ale jak se u toho baví. Hmm. A možná je tohle ten princip, jako že ta hra je jenom takový médium pro hmm. tu zábavu, pro, ten, pro tu partu. No. Je to o tom hrát i ty lidi. No. Já třeba takhle, když hrajem s mým nejlepším kamarádem s Jindrou, tak Jindra vždycky vypadá podezřele. Prostě mu to nejde hrát tak a prostě i když nelže, říká fakt naprostou pravdu, dělá úplně nevinný akce v té hře. Vždycky vypadá podezřel a my vždycky si všichni myslíme, že je ten největší grázel prostě. A to je taky přesně součástí ty strany, že on vždycky podezřeli je úplně jedno, co dělá. To je stejný jako, že Ondra vždycky lže. To není pravda. Ještě jsme hráli hru Dodelido, což je zase podobný princip, není to teda ta blafovací, je to zase ten podobný princip té hry, že se tě snaží poplíst. Je to zase komplikovaný v tom, že se vám u toho může zastavit mozek, protože vy vlastně vykládáte karty, které mají nějaký zvíře a barvu. A vykládají se, myslím, na tři hromádky ty karty a vy vždycky musíte říct, který prvek převládá. Jo, buď to tam bude nejvíc karet s tím zvířetem, nebo tam bude nejvíc převládat ta barva a musíte zase rychle říct, co jakoby převládá. A a je, jsou tam zase nějaký takovýhle jako drobný twisty a funguje to vlastně jako podobně jako ty předchozí hry, má to trošku jiný spát. a vůbec mně přijde hezky, že ty hry jsou tak jako v malé krabičce, je to lehoučký, jo? to fakt jako naskládáte pět her takovýhle do batohu, ani o tom jako nevíte, zastrkáte si to do jako míst, kam se vám jako jinak nic většího nevešlo a můžete mít podobné zážitky, ty hry se hrozně rychle vysvětlují, protože třeba nehráčům, protože mají společný základ, jo? zase řekneš cíl, prostě zbavit se karet, e, karty u tebe jsou třeba problém a tak dále, jednoduše se naskakuje do té další hry a můžete projít x zážitků, třeba za nějakou víkendovou chatu, kdy to ale vždycky bude trochu jiný, a vždycky se u toho pobavíte. Takže bys doporučoval to brát jako to takovéhle hry, prostě říct, tahle to je malá hra, tak toho vezmeme tři, čtyři kousky, prostě vyzkoušíme všechno. A... Jako já bych se to tak nebál říct, protože ty hry jsou i většinou dost levné, takže bych řekl, klidně si to kupte dohromady a uvidíte. Nebo když je někdo fakt jako opatrný s těma financema, řeknu, ale kupte si jednu. Když vás to fakt bude bavit, hmm. tak je velká šance, že vás budou bavit i ty ostatní a kupte zbytek. Ale já myslím, že to se dá říct obecně o všech těch hrách, co jsme si tady dneska zatím řekli, protože to jsou malé krabičky, levné krabičky a když Jedeš někam na nějaký víkend nebo na dovolenou, tak je velká šance, že po večerech prostě u toho povídání si budete chtít to nějak zpříjemnit a něco si tam takhle vytáhnete. A tady ty jednoduché hry tak ty jsou na tohle super, že jo? Na ten večer, kdy si povídáte, nějakým způsobem se bavíte a u toho ještě hrajete tu hru, která to ještě jako podněcuje a že si užijete každý večer třeba jiný zážitek nebo něco dohrajete a řeknete si, tak si to dáme ještě jednou, ještě jednou a teď si dáme zase něco jiného. Ty pravidla jsou rychle naučení a můžeš přeskakovat takhle ze hry na hry a pokaždý to bude trošku jiný zážitek nebo někdy úplně odlišný. Občas se ujmeš takový té role, že bavíš tu společnost, že ty seš ten hráč a máš kolem sebe 5 lidí, který je jako nehrajou, nebo nehrajou tak často a tvůj úkol je právě na ty dovolené jako převést něco, co tu společnost zabaví, ale neznechutí, takže možná tady to je jako výborný tip pro právě tady ty lidi, kteří uvažují, co si jako vlastně vezmou na tu dovolenou a co, co vlastně jako budou prezentovat těm nehráčům. To, co zmiňuješ, je jako super. A mě třeba napadá, že občas některé ty hry mají výhodu, že jsou postaveny na něčem, co už ty lidi znají. Někdo nehraje deskovky, ale určitě někdy v životě hrál prší. Mm. Já bych prší hrát nechtěl, ale třeba bych si bez problémů zahrál turbo prší, který občas takhle s nějakýma nehráčima se dá vytáhnout. Zase už jsme tady zmiňovali čtyři kavky, je to hra přímo vodních. Je to hra, která opravdu ten základ má podobný s prším. Ale je to rychlovka, trochu postřehová a odhazují se karty na tři hromádky. A vlastně funguje to skvěle a my jsme se u toho jako úžasně obavili. Teda řeknu, že kdybych tu hru jako nevyzkoušel u nikoho, tak bych si ji sám nekoupil, protože bych si myslel, že turbo prší bude fakt jenom prší a chtěl bych od toho dát ruce pryč. Když už jsem si to ale vyzkoušel, tak teď jsem docela rád, že tu hru mám doma a přesně lidi, kteří fakt maximálně hráli to prší nebo nějaký takovýhle hry, tak jim řeknu, hele turbo prší, je to jako trochu podobný, už budou vědět, ale vlastně to je to jako výrazně lepší hra. Petr se teďka trošku nahrál, protože Novinka od čtyřkavek vlastně je jeho hra, Dorty jsou vrženy. Já jsem se tak jako neomaleně k tomu dostal, protože je to taky dobrý zmínit, je to taky party hra, je to taky přenosná hra. My jsme ty dorty taky zkusili a tam se taky jako kombinuje spousta věcí ta hra, já je můžu o ní mluvit, jako nebo ti to vadit. Já budu polichoce. Ještě si zapomněl říct, je to dexterity hra. Je to dexterity hra. Prostě představte si, že máte na stole tři takový kolečka, které jsou rozděleny polevama, na těch, těch polev je několik druhů a vaším úkolem je různýma trikama, řekněme, házet jiný kolečka na, do toho středu toho stolu a ideálně tak, abyste překryli polevu, kterou jste si označili jako za tu, kterou chcete budovat. A pokud spojíte třeba tři kolečka přes čokoládovou polevu, tak získáte tři body, posunete se na takovém trekru, ten vám ukáže, jaký kousek budete muset dělat příště. Já jsem, já té tehdy nemám moc rád, ale musím teda jako uznat, že tady ta hra mě bavila a bavila mě hlavně z toho důvodu toho tématu. Je to prostě vtipný, Doty se házejí už od Laurela a Hardyho, tak prostě do se házejí a fakt to jako v tom cejtím. Baví mě to, že jsou tam nějaký změny, musíte třeba házet se zavřenýma očima, nebo co tam ještě vrhnout jako frisbee, předat si to do té druhé ruky, plácnout na stůl, ale nesmíte se toho stolu dotknout, plácnout bez, bez dotyku stolu. A třeba se zavřenýma očima, to nevím, si říkal. Nebo... Ze ještě, takovým jako potržením, když to vlastně kartu položíte na ruku a trhnutím, ona pak spadne dolů, což je občas těžký pro někoho. Pak tady máme ještě českou hru Velbloudí well karavana od českého vydavatelství Dragon Forge Team. Dá se zakoupit na stránce herní doplňky.cz, kde mají mimochodem taky skvělý playmaty různých rozměrů, můžete si na to nechat natisknout, co chcete a kvalitu mají fakt skvělou. A to jsme si zahráli společně. Ta hra má takový jednodušší vizuál a vy tam společně budete obchodovat. Je to založený na docela vysoký hráčský interakci. Vy si doberete karty na ruku a s těma kartama potom obchodujete s ostatníma hráčema. Vždycky tam máte nějakou kartu, která se jmenuje obchod, nějaká se třeba jmenuje zboží, jiná umí třeba odhodit hráčům karty z ruky. Důležitý jsou ty červené karty. Vždycky na začátku svého tahu si jednu kartu z dobíracího balíčku vezmete a jednu z těch karet, co máte na ruce, zahrajete. A já se třeba můžu rozhodnout, že Petr má v ruce určitě skvělé karty, takže mu přihraju kartu obchodu a tím on dostane vítězný body v počtu mincí. Tam je tam mince a je tam číslo, takže tolik mincí on dostane a tím zůstanou už do konce hry, pokud mu to teda někdo nešlo nešlohne nějakou kartu. No a Ondra se třeba rozhodne, že zahraje modrou kartu a tam mu třeba umožní, že ten obchod strhne na sebe. Takže ty body, co by dostal Petr, tak okamžitě získává Ondra, protože Ondra to strhnul, ale Petr to zase může stáhnout k sobě zpátky. A tam je na té kartě napsaný, že buď vy, ten hráč, co zahrál tu kartu obchodu, si vybere náhodně nějaký počet karet, pomocí těch modrých karet to můžete ještě třeba zvýšit ten počet, anebo vám ten hráč dá náhodně nějaký karty, co si on vybere. No a můžou to být karty, které jsou pro vás dobré, jako je třeba zboží, který vám dají vítězný body. Nebo to můžou být setky, který jsou k ničemu, pokud nezískáte nějakou bonusovou kartu. No a nebo vám může dát nějaký karty, které vám na konci hry dají záporný body. A to samozřejmě nechcete. A často to jsou karty, které nemůžete odhodit. Můžete je někomu, nebo nemůžete je zahrát. Můžete je dát jenom takhle jako obchod. A jakmile ten obchod se uskuteční, tak hraje další hráč. A vy tam takhle mezi sebou handlujete a snažíte se získat co nejvíc těch karet toho obchodu ale zároveň si udržet co nejvíc karet zboží. A soustavně tam probíhá to, že vlastně vy si kradete ty obchody, zvyšujete si ty hodnoty těch karet, nebo někomu zahrajete, že třeba mince, který dostal, tak byly falešný. Takže ten obchod, co proběh, tak je mu úplně k ničemu a tu kartu musí odhodit. Nebo třeba ty karty, co někdo získal, tak vy zahrajete kartu, že to zboží, co, co mě, tak bylo kradený, takže o to zase přijde. Takže pořád tam probíhají tady ty, tady ty interakce, kde si navzájem něco poškozujete a děláte si na schvály a hrozně se přelejvá to, komu se zrovna daří. Mně to působilo jako taková trošku testovací hra pro nový vydavatelství. Nemoc složitý, nemoc komplikovaný na produkci, otestovat ty možnosti toho, jak to vědovatelství bude fungovat, protože ta hra byla hodně taková jednoduchá. Jednoduchá. Jednoduchá, ale na to, jak je jednoduchá, tak tam jsou prostě podle mě chyby třeba v tom manuálu nebo chyby. Jsou tam nevysvětlené situace. Jo. Na to, jak je to vlastně jednoduchá hra, tak bych čekal, že tu herní interakci bude mít vysvětlenou jasně. Vznikaly tam problémy, teďka doufám, že nás někdo opraví a že jenom já jsem hloupý, jo. ale podle mě v, těch, v, tom manuálu nebylo úplně dobře vysvětlený, kdy se hrajou ty modré reakční karty, který může hrát kdokoliv, kdykoliv v podstatě tak jako v jakým, jakože nějaký pořadí, jak se vyhodnocuju, nebo prostě čekám, jestli někdo zahraje modrou kartu, která tu kartu stáhne, když jo, tak já pak taky zahraju, tím si tu kartu přeberu. Je to prostě, tohle to mi přišlo hrozně otevřený. Já tady ten prvek nemám rád, designerský. Okay, no. Jakmile jsou jako reakční karty na reakční karty, tak často se do toho zamotají i jiný velikání, než jenom jako malá nezávislá hra. Opravdu tohle je těžký vysvětlit a to pořadí akcí, jak to zahrát, jak to udělat. I v takový duně je občas prostě problém říct, jako kdo na co reaguje, jaká karta s čím reaguje, kdo co může zahrát, jak máš to ty karty intrik. Prostě vlastně tady ten mechanismus je náročný. A když jsem tady četl ty pravidla, jak mi přišlo, že to nechávají prostě úplně volně a vůbec to jako neřeší s tím, že hráči se s tím nějak popasují. Stejně tam zase můžou vznikat situace, můžeš obchodovat pouze s hráčem, který má aspoň jednu kartu, no ale což ta karta říká, dej mu čtyři, tak ti dá jenom tu jednu. Že tam jako aspoň v těch pravidlech bych chtěl mít něco, jako, co se děje, když. Jo. zároveň, takže tohle to podle mě bych chtěl ještě vyladit. Mně se na té hře hrozně líbil ten základní princip. Ty sám sobě nedáš, nebo většinou nedáš žádný vítězný body, ty musíš zahrát tu kartu obchodování někomu, tím mu dáš body a dostaneš za to karty a budeš doufat, že tam bude něco jako dobrého. To je jako to mi přijde jako super nápad, na kterém je fajn, že ta hra stojí. ale jsou tam prostě pro mě nějaký takovýhle problémy, u kterých bych chtěl asi nejdřív vědět, jak se to všechno řeší, až bych to chtěl hrát potom znovu. Ještě dobrý říct, že teda tady to vydavatelství vydalo další hru, to je už dost jednoduchá karetní hra Mípleto, je to v podstatě kvarteto, akorát pro hráče deskových her. S Míplama. S Míplama, přesně tak. Tak tady ten už poměrně velký díl o malých hrách nám hezky nabobtnal, ale to ještě neznamená, že nemáme prostor pro to říct nějaké rychlé doporučení nebo nějaké horké novinky. Něco se chystá s Lamy, pověz nám Davide, o tom víc. No, chystají se na nás Galaktické aliance. Původním názvu to bylo Age of Galaxy. Je to 4X strategie, je to malá krabička, ale přitom obsahuje hromadu komponent. Máte tam i lodičky, budete proskoumávat vesmír a když je to 4X, tak by tam měly být zastoupeny všechny ty věci, kdy proskoumáváte, Budujete, eliminujete a zkoumáte. Já bych tomu jenom rychle řekl. Zajímavá věc na tom je, že vy nehrajete za jednu konkrétní civilizaci, ale vy si vždycky v týře poskládáte z různých frakcí. Je takový trošku Star Trek. A to by na tom mohlo být strašně zajímavý. Hele, až to vyjde, tak určitě to budeme chtít zkusit a třeba to pak dostaneme do podcastu, až to bude čerstvější. No, takže na to se určitě jde těšit. Já bych chtěl zmínit ještě, že třeba já jsem měl dost osvědčený tát sebou Story Cubes. Zase kostičky dáš do pitlíku jenom a je to zábava, která funguje vyloženě pro lidi, kteří třeba nemají rádi deskovky, protože to je jako o tom vyprávění příběhu, takže to, to mi přišlo vždycky hezký. A můj poslední tip je, typní si, je to hra od 0 do 100. Jednoduše je to týmová hra až pro 12 hráčů, kdy Uh, vlastně uprostřed stolu leží číslo 50 a vy máte otázky a snažíte se vybrat takovou otázku, která se k té 50 co nejvíc blíží. Takže je to trošku opačný princip než u normálních kvízových her. A ten tým, který to uhádne, vlastně máte šest otázek, tak v jednu přijde a pokud jako vyčistíte ten board, tak jste vyhráli a ten druhý tým, který si to typne špatně, tak jeho číslo vlastně zaujímá na té ploše tu cílovou hodnotu a je to hrozně vtipný. Prostě musíš vymyslet, jako třeba jsou tam otázky, je to typní si, to znamená, kolik zubů má verliba. Nevíš, jestli jako nula nebo sto, ale prostě vlastně si typneš. To je dobrý, no. Já si myslím, že by ještě chtěl zmínit, protože když bych to neřekl teďka, tak nás určitě někdo v komentářích proklej, že jsme to vůbec stejně zmínili, je série Malé velké od Rexher, Malé velké galaxie, Malé velké dobrodružství, Malé velké zombies. Prostě to jsou malinký krabičky, který v sobě zase skrývají ohromný množství komponent a většinou i celkem velký zážitky. Ty zombíci jsou třeba fakt jako dobrá kooperativní vyvražďovačka nebo semikooperativní. Malé velké dobrodružství je fakt jako RPGčko, vypadá to jako Zelda na stole, Malé velké galaxie je velmi oblíbená sci-fi hra to je podle mě taky pro ty hráče, ta skvělá cestovní hra, když fakt mají třeba jedou vlakem, jo, když jedu někam autem, tak do toho kufru se mi nějaká velká krabice vejde. A když pojedu někam vlakem, tak budu chtít v tom batohu mít co nejméně toho zabaleného. A třeba ta ta série opravdu umí se vejít. Velký zážitek do malý krabice. Já bych zmínil ještě jednu poslední sérii, a to je Milostný dopis od Blackfireu, pak je ještě verze Jabu v palác a Marvel Rukavice nekonečná, Takže každý si může najít to svoje téma. To jsou skvělé typy. Já bych to tady tím pomalu ukončil. Ještě než se s váma rozloučím, tak bych vám chtěl poděkovat za to, že jste nás podpořili v anketě podcast roku. Nedávno proběhlo vyhlášení. Samozřejmě jsme se nikam nedostali, protože jsme mladý a nezávislý podcast. Vyhráli zločiny, řekni to. Ano, vyhráli pravdové zločiny. Jako vždycky. Jako vždycky. Ale i tak vám děkujeme. I to, že jsme se mohli účastnit toho vyhlašovacího večera, znamená, že jste nám poslali do hlasu a že jsme byli nějakým způsobem rozpoznatelní. Takže za to vám moc, moc děkujeme. Zůstaňte s náma, te nás na našich sociálních sítích, na Facebooku, na Instagramu, poslouchejte, komentujte, budeme rádi za cokoliv, co nám můžete říct i k tomuto tématu malý her. Tak, tímhle bych se rozloučil, já moc děkuji mým kolegům Davidovi, ahoj. Já taky moc děkuji a taky moc děkuji vám za veškerou podporu a těším se, že se zase uvidíme na nějaký deskoherní akci. A Petrovi. Malý velký Petr se hlásí, ahoj. Čau a mějte se fajn.